Nachystal jsem výzvu pro svoje editory a každý z nich musí připravit Counter-Strikeovou montáž. To, co ale neví, je to, že ten nejlepší vyhraje novej nůž do CSka. Pojďme jim říct, v čem to bude spočívat. Je to úplně jednoduchý, natočil jsem pro vás spoustu Counter-Strikeových klipů. Dohromady mají snad, nevím, 12 minut nebo kolik. Pošlu vám celý tady tenhle ten všechen materiál a vaším úkolem je z toho udělat nějaký fragmovíčko. Nemáte dema, máte jenom ty klipy, můžete si z nich vybrat jakýkoliv leje chcete. Zadání je takový, aby to bylo prostě co nejlepší montáž, co nejlepší fragmovíčko v rozmezí minimálně 2 minuty, maximálně 4 minuty. Okay. Teď jsem to čekal, ty vole. Neříkal jsi 12 minut, má to 22? Tak to má 22, no vidíš. Nevadí. Však to nevadí, když máš 22 minut a máš to udělat 2 až 4 minuty movíčko, tak si každý vyberete třeba nějaký jiný klipy a bude to zajímavý právě. Dobrý. Tak začím. Okay. Čau. To, co jsem jim ale neřekl, je to, že ta nejlepší montáž vyhraje novej Counter-Strike nožík. A to, co jsem neřekl vám, je to, že jsem zaplatil týpečka z Fiverru za 1000 korun, aby udělal taky montáž, se kterou potom jejich výtvory porovnáme. No ale teď budeme muset počkat, než to udělají. Later. OK guys, přišli mi už všechny fragmovíčka, všechny 4 editoři a 1 editor z Fiverru. Pojďme zhodnotit to, který přišlo jako první od mýho editora Rainyho, guys. Jdeme na to. OK. OK. Memes. Dobře. Kámo, what the fuck? Nice. OK, jako první fragmovíčko hodně najetý, laťka velice vysoko. Co se týče splnění podmínek, tak to video má 2 minuty a 1 sekundu. Kdybyste se chtěli podívat na celý, tak je uploadnutý na mém druhém kanále taky Straty, tam budou všechny ty fragmovíčka. Čas je splněný, copyright jsem za to žádnej nedostal, takže copyright je taky splněný. Ty klipy tam jsou použitý a to jsou myslím všechny podmínky, co jsme dávali, ne? A ještě deadline, stihl to taky a ještě byl úplně první, takže 3 věci perfektně splněný. A za mě hodně dobrý, já se bojím těch ostatních, já tomu chci dát hodně bodů. Z 10 bychom tomu mohli dát kolik? 8,5? 8,5 až 9 klidně? Ale těším se na ty další, tak jo, pojďme. OK guys, fragmovíčko od Devilina, který mi přišlo jako druhý, 2 minuty 06, takže vidíme, že první podmínka splněná. Prozradím vám, že copyright jsem to taky nedostal žádnej, takže minimálně 2 podmínky jsou splněný a deadline stěl taky. Opět splněný všechno, pojďme se na to podívat. Zase intro, nice. Stejně jako to minulý fragmovíčko měl nějaký intro. Dobrý přechod. Nice. Ty přechody jsou smooth jak svině, kámo. Ajajaj. Oh.
Holy shit, viděli jste to, ten přechod? Já, to je úplně hřích to pouznout, ale koukejte na ten přechod. Se to poskládalo. What? Yes, let's go, hit him! Wow. Ty vole, tohle to bylo hodně vyhypovaný a hrozně se mi líbilo, jak tady vlastně Max dělal, jak se pohrál s tou rychlostí. Protože to bylo fakt do té hudby a vždycky jsem dal ten kill, ale se to jenom zpomalilo, ty vole, ale se to zrychlilo, zpomalilo. Bylo to dost cool, jako hodně originální přechody, které působily hodně smooth, anebo vypadaly fakt dobře a pak jenom hraní s tou rychlostí, to bylo vlastně všechno, o čem bylo tohleto video a na konci tam byl prostě úplně že šílený segment, že to bylo prostě dobrý, jako jenom rychlá hudba, ale kámo, tohle to bylo zase hodně dobrý. Přemýšlím, jak tohle ohodnotit, vzhledem k tomu minulýmu, a nevím, jestli se mi to líbilo víc nebo méně než to předchozí. Líbilo se mi to docela dost stejně, zatím bych tomu dal stejný hodnocení jako Rainimu, 8,5. Uvidíme, jestli to třeba ještě někdo překoná, a pokud ne, tak uděláme nějaký rozstřel mezi Devilinem a Rainim. Ale hele, ještě další dvě fragmovíčka nás čekají a ty to můžou totálně zhodit, tak pojďme na to, guys. Tak jo, let's go, třetí fragmovíčko od Simoneze, guys. 1:37, takže tady není splněná podmínka 2 minut, bohužel, ale uvidíme. Jdeme na to. Šeptá, bude veselý. Pojď, byla půlnoc. Doufám, že nejseš unavená. Já mám pocit, že se to seká. Jak kdyby to bylo 30 fps. Teper nohy na ramene. A? Zakousu tě, vysaju tě, protože seš kus. Když máš velký oči, nebo ty, ty máš mus. Sus, ten, spím a nechci sex. Ale o půlnoci to jsem upírdex. Proč bys dělal na upír dex, kámo? Dost. Je to přeefektovaný, úplně overedited. Tohle třeba sedí černobíle. Nějakého důvodu. A tohle je zase ultrabarevný, rozmazaný rohy. Kámo, tu CSko už tak má barvy duhy a to je ještě přebarvený. Já tam zase nějaký filtr. Teď je to rozmazaný, že ani nevidím ty killy. Bro, opět celý fragmovíčko na mém druhém kanále taky straty. Hele, za prvé, tohle to bylo odevzdané po čase, za to minusový body, za druhý, ten upír dex, nevím, kolik jste slyšeli z té písničky vůbec, protože ta písnička není no copyright, takže tady mi to sebralo a marknulo YouTube. A za třetí není splněný ani ten čas. A navíc, jako když se na to podívám jako celek, tak musím říct, že ty dvě fragmovíčka předtím se mi líbily mnohem víc. Byly tam vidět ty killy, dalo se z toho něco poznat. Líp se mi to sledovalo. Tady mi to připadalo hodně rychlý, bylo to jasně fast paced, protože je rychlá hudba, ale i strašně overedited, strašně moc efektů, strašně moc barev, strašně moc rychlého všeho, jako vůbec jsem nepostřelil moc, co se tam děje, spíš je to takový epileptický záchvat speedrun, než jako přívětivý fragmovie video na sledování. Takže tady tomuhletomu videu já dávám 5 z 10 a můžeme se podívat na finálního účastníka, který ale tuhle soutěž vyhrát nemůže, a to je Brec z Fiverru, abychom to mohli porovnat ještě s někým externím, kdo pro mě ani nedělá. Tak jo, pojďme na to, přátelé, 2:15, tenhle ten Brec žádný deadline neměl, let's go. Barvama si nehrál, oh. Oh, okay. Nice. Pěkně. Oh.
Ty kokos, kámo. Dobrý barvičky. Holy shit, všimněte si, oproti těm předchozím fragmovíčkám, jak tady všechno vypadá, jakože to jsou, kámo, úplně one-tupy. Na těch minulých bylo vidět, že to nebyly třeba tak čistý killy některý, ale tady to všechno působí, jak kdybych, kámo, byl největší aim god na světě. Tohle se mi líbí, kámo. Ten efekt. Nice. Coin flip. Pěkně, pojď. Nice. Dobře. On to hodně zdržuje tím, jak tam dává ty slow motiony. Pěkně. Holy shit, tady tenhle ten efekt je crazy. Nice, bro. Ok, čas je splněný, no copyright hudba je taky splněná. U týpka z Fiverru jak čas, tak i deadline, tak i no copyright hudba všechno splnil a bylo to fakt dobrý, jakože fakt dobrý. Zařadil bych to právě mezi ty první tři, ale víme, že vyhrát nemůže. Na tom těm jsme dávali kolik, 8,5. Musím říct, že se mi hodně líbilo, že to tam fakt působilo dobře. Ty klipy působily mnohem líp než na těch ostatních videích některých. Že to fakt vypadalo, že ty killy jsou hezčí, lepší, že to jsou one-tupy a takovéhle věci. Takže zároveň některé ty klipy nevypadají dobře, protože se vám tam glitchuje třeba ta zbraň v ruce a tak dál. Což tady tolik nevyniklo. Třeba u Rainyho to bylo, myslím, nejvýraznější, ale u Devilina to zase tolik poznat nebylo. A tady v tomhle tam posledním jsem si toho taky nějak extra nevšímal. Tomuhle fragmovíčku dám taky 8,5 z 10, což znamená, že je na stejné úrovni jako první dvě, které jsme viděli. No a protože výherce tady této challenge má vyhrát nůž do CSK, tak vám dám hlasování na můj Discord. Odkaz máte v popisku, připojte se a hlasujte buď pro Rainyho, který měl fragmoví číslo 1, anebo pro Devilina, který měl fragmoví číslo 2, který z nich by měl vyhrát nožík. U mě na Discordu rozhodněte vy. Mějte se krásně, dejte odběr a vidíme se příště. Ahoj.